přáves při úterku. No, tak moje autíčko právě odfrčelo. Odfrčelo na ekologickou likvidaci. Takže problém s autem jsem definitivně a podle vlastního uvážení rozlousknul, co by bylo nejrozumější v mém případě, takže před chvíličkou nenávratně odjelo. A jenom jsem chtěl poděkovat. Dneska ráno přijel pošťák a měl pro mě balíček na dobírku s kosmetikou zhruba za 3170 korun. Takže tomu dotyčnému patří velký dík, že se stará o to, abych krásně voněl. Ale já jsem si teď koupil, hele, Bruno banány, to taky voní bezvadně. No ale příště by bylo taky dobrý mě to třeba říct předem, teď já neměl tolik peněz, že jo, abych to mohl vyzvednout, kurňa. No a jelikož mi nikdo ani nedá vědět, že mi něco objedná, tak já jsem teda kontaktoval firmu, ze který to přišlo, a o nějaký ten kontakt, abych viděl, komu poděkovat. O koči! Jdu nakrmit. Nazdar! Tak. Já toho mám dneska opravdu nějako povícero, protože ještě musím teďka zajet autem. Ráno jsem byl ve městě, to jsem přijel před chvíličkou autobusem. A teďka ještě musím něco v oběd a už snad budu mít klid, už si pak snad lehnu, protože jak na mě něco lezlo, tak bohužel se to nějakým způsobem vrátilo asi zpátky a prostě v noci už mě bolelo v krku a není mi vůbec dobře, hlava mě bolí, takže se těším, až odpoledne už se natáhnu a budu v klidu. Úplně jsem nepochopil v komentářích Máju Marančína, který, jak dobře víte, mě tam sliboval 100 000 na auto. Já jsem pak vlastně, on to tam psal v komentářích i Nova, to tam psal, že když jsem mu psal, si nechá svých 100 000 a třeba přidá 100 korun na tu sbírku, kterou pořádala jistá skupina lidí, tak to prostě neudělal. Jo. A pořád vlastně tvrdil, že chce, aby ta sbírka se jakoby ukončila. Takže budou peníze. Což už tenkrát bylo samo o sobě divný. No a jak dobře víte, tak já jsem vlastně akorát, jediný, co jsem udělal, tak jsem zmínil ve videu, jak se věci měly. Tohleto, co vám říkám teď, jsem prostě řekl ve videích. A pan Marenčín, jak se vůbec jmenuje, mi tam psal pod nějaký video komentář, jestli bych to nesmazal, ty videa, proč já bych je mazal, já jsem neřekl nic špatného, já jsem řekl věci tak, jak se měly, nic jsem si nevymýšlel, takže jsem to úplně nepochopil, tudíž samozřejmě nic nemazal. A v dalším komentáři už mě bylo zase řečeno, když jsem slušně odpověděl, že jako tohle, co vám říkám, že se teda uvidíme u soudu. Tak jako úplně nevím, co jsem provedl špatného, ale když máš teda potřebu vidět se nějakých soudů, místo toho, abys od začátku třeba možná spíš nejdřív trval na tom, aby jsme se viděli někde u kafe, proč ne?
dělej, co umíš a kdo s čím zachází, tím taky schází. A koukám, aby mě tady nevidět nějaký blázen na papětě. Jo, takže ten inovátor tam v podstatě napsal dobře, jo, že si prostě nechá tyhle řeči a tomu tam ještě někdo zas pod nějakým dalším falešným profilem mu tam někdo vlastně pochlebuje a píče mu tam v komentářích: jste super člověk, u soudu vás podpořím, jo. Hele, já vůbec nevím, jako, co je tohle celý za hru, jo. Tam prostě zřejmě na druhém konci sedí nějaký člověk, který opravdu trpí těžce rozvinutou formou deviace a který prostě si zakládá jeden profil za druhým a snaží se mi nějakým způsobem si zlomit, abych přestal jako dělat videa, nebo já nevím, co se po mně chce, jo. Nebo mě prostě nějakým způsobem ublížovat za něco. Ani nevím pořádně, za co by to mělo být. Ale, jak už jsem říkal mnohokrát, jo, chlapče, do mě z nějakých dobržděných 80 čelně vrazilo auto, jo. Mám se leknout tebe, nebo... To je... Jak říkám, prostě zdravý člověk, než pozná, jaký to je, než prostě přijde o to zdraví, tak má pořád potřebu se zabývat nějakýma prostě bejkárnama, jo, a ze všeho je vyplesklej a... Jo? A až když teprve přijde o to zdraví, tak se tady těm věcím může jenom smát. Zatím to vypadá tak, že já nebudu mít ani pro samý chození po soudech čas na nějaký video někde z nějaký přírody, nebo asi ne. Se přes samý soudy ani nikam nedostanu. Jo, to samý prostě s tou ranní zásilkou. To se mi nestalo poprvý, jo, že mi něco prostě přišlo. Ale pokud má teda pocit někdo, že nějakým způsobem jako zapáchám, tak mi to stačí říct, nebo mě upozornit na to, že mě přijde zásilka kosmetiky a mě to také stačí. S tím já se spokojím. Takže jako já jsem u sebe ráno neměl 3000 a jak si to vyberu, to jelo zpátky, že jo. Kdyby stačili spray od Vietnamců, to ani nemusíte, tyjo, za tisíce něco kupovat, to je škoda na mě. Dneska je opravdu krásně, tyjo, takový to je podzim. Koukal jsem na teploměru za oknem, do kterého svítilo slunce. Bylo 40 stupňů na tom teploměru. Samozřejmě na slunci, že jo. No jinak, co se týče samotného odvozu auta,
na tu ekologickou likvidaci. Tak, když jsem viděl, jak mizí v dáli, tak samozřejmě mi bylo trošku ousko, ale myslím, že to byla fakt nejrozumnější varianta momentálně, kterou jsem mohl udělat. Hlavně jako úplně nechápu chování těch lidí, jo, jako uvidíme se u soudu. Jako, že si ten člověk neřekne, já nevím, tak jsem prostě blb, jo, že jsem se tam do toho takovým způsobem angažoval. To, já jsem za sebe totálního pitomce, jo, prostě příče se na to i prdnu, ale on ti radši bude psát prostě o soudech, jo. Nemáte začpané, ani tu ruku nezvedejte. Takže jako... natura, jo. Že ti píše borec o soudech. Hele, kdyby napsal do soukromé zprávy, tenkrát to někdo udělal, tam se jednalo o nějaký video, kde ten člověk jakoby se poznal a nechtěl tam být, to mě stačilo napsat, dal jsem to pryč. Tenkrát, když mě požádali kluci z komunity, jo, co ty sbírce, jak to prostě jeden pitoma prostě žádlil takým způsobem, až se to muselo celý ukončit radši, tak taky prostě kluci řekli, hele, prostě všechny videa, kde se to řešilo, tak dej pryč. Tak jsem to udělal. Kurník, o všem se dá přece domluvit, ne? A ne, že budu psát na schle u soudu. Hlava nebere. To jsme si ještě dělali srandu. Takhle jak občas zajdu k nám do hospody na kafe a na birel, tak tam chodí děda, který má vnuka tady na ty odolovský věznici, jo. A jestli kecáme spolu, že tam spolu sedíme, tak jelikož jeho vnuk je můj kamarád, tak se vždycky ptám, co je novýho a tak. A on si ze mě dělá srandu a říká mě, tak co? Mám říct mladýmu, aby ti tam držel místo, nebo
nebudeš potřebovat boty na suchý zip? Říkám, ježiš, to jste moc hodnej, potřeba by sem boty na suchý zip a jestli můžu poprosit trošku polštář nadúcanej. No, tak teď si tomu chechtáme. Posílám, když pak to třeba říkám našim, jo, tak Máti říká, že jsi blbej, jo, dělat si srandu. Ale teď říkám, ono to jinak nejde, jo, z těchto lidí prostě můžeš dělat jenom srandu. Jak oni jsou prostě úplně zapšklí, jo. Jak je nic nejtěžší a musíš se prostě na někoho zaměřit a někomu škodit. To je... Jak se říká, teplou, studenou a do klece. Javor. Trošku se nám to tam odřásá, protože co se ke mně doneslo, tak že snad můj kamarád Míra, který tam už delší dobu dělá vlastně barmana, že by měl snad odcházet. Zrovna taky kuchař. Předpokládám, že mají oba stejný důvod a to, tím jsou platové podmínky. Jako co si budem povídat, ať se bavím tamhle s Češínkem a tamhle s barmanem a tamhle s kuchařem. Většinou se ty šéfové nepředají, no. Nelíbí se ti to, tamhle čeká další. Víš, je pravda, že tam u těch kuchařů myslím, že jsou asi opatrnější, protože těch asi nás být nebude. Nám to ráno docela zabrat, protože jak to tam od února stojí, tak jednak byly prázdní kola, tak jsem si vypůjčil od táty takový ten malej kompresůrek, ale on má naštěstí kovovej a kvalitní, takže ten jako fičí, jo, to je za chvilku nafouklá guma, jako fakt super. No a odlepit to teda z místa, no, jak ty brzdy prostě zatuhlí. Byla to docela sranda. Ale zase mu dneska od února řídil, no, protože jak jsme jeli dozadu, tak jsem seděl v autě a řídil jsem. Ach jo.
potom bylo ještě jedno řešení. Když by člověk opravdu nechtěl o víkendu někde nahánět vlaky nebo autobusy a chtěl jet třeba něco někam natáčet a nechtěl by ještě samozřejmě otravovat rodiče o auto zase, pak je tady ještě jedna možnost, která se mě teda osobně zajídá, protože to není vůbec nic levného. Jsou tady nějaký autopůjčovny, ale říkám to, mě by bylo fakt asi líto. Já ani nevím, kolik to stojí, jo. Ale že bych chtěl třeba byť dát jenom 1000 korun, jakože to asi bude víc, tak bych se tady nedal, jo. Jo, říkám, kdybych, ale kravky. Kdyby z toho nějaká kačka kápla z těch videí, pak bych to neviděl problém, jo, že? To prostě pustit zase nějakým způsobem na zpátek. Už mě pár lidí i psalo, jak je, jaká je nálada a tak. Jako asi bych kecal, kdybych říkal, že jsem z toho nebyl takový na měko, jakože docela jo. Přece jenom jsme s tím autem zažili nějaký časy a nějakou tu legrandu jsme užili. Nějaký ten kilometr jsme najeli, ale tak to prostě je, no. A mám prostě hlavně vyřešenou otázku prostě, na kterou jsem se ptal i ostatních lidí, mimo vás, zdejší sledující, co s tím. Mám to vyřešený. Co bude, to se uvidí, no. A ona tam i psala v komentářích nějaká Míš Pulinda, nebo jak ten profil, že jako nějaký slušný člověk. Nevím, no, do jaký míry je zrovna slušnost to, co tam předváděl. Ale opravdu stačilo jenom napsat. Hrochu, tohle jsem fakt přestřelil, nebo dobrý, mlouvám se. Když to dá pryč, prostě nemám jediný problém. Jo. Ale jako by někdo psal nějaký pohádky do komentářů, jo, plný nesmysly, který vidí i ostatní. Jo. To není jako, že to vidím takhle jenom já. A když já mu napíšu, že nevím, jako, proč by to mazal, tak na čeho se soudem.
ta Mišpulinda, nebo jak to tam bylo, tak jsem tam měl komentář, že to bylo. Že mě prosí za ní, že bych to smazal. A že budu mít tím pádem já ze sebe lepší pocit. Vy víte, prosím vás, jaký mám já ze sebe pocit, nebo... Jsem asi trošku zase natvrdle já, ale nechápu, jak se změní jako můj pocit ke mně. Nebo mi řekněte, čeho já jsem se jako dopustil. Jo, kdyby těch videích třeba já říkal, že to je kretén, jo, nebo jsem ho urážel nějakým způsobem, ale pokud vím, tak já jsem v těch videích akorát řekl věci tak, jak byly. Jo. Já nevím, jako, že bych tam řekl něco, co by ho mělo poškodit, nebo fakt nevím. Že jsem právě v těch videích prozradil tolik na svoji osobu, jo, to jsem si taky všecko od lidí vyžral, jo, že mě píčově jsem zloděj a podvodník a cokoliv prostě člověk řekne v dobré víze, že si třeba nějakým způsobem tady jako odlehčí na mysli, že ho sledují a právě, že bohužel nesledují jenom lidi, kteří no a pak to také dopadne, tak vám píšou všelijaký hnusy. Řešení. Prostě když chybím, tak to za sebou smazat. No jo, Fadersbachu je pusto, opravdu. Si myslím, že je takovej ten opravdu nejhorší čas, že je takovýto podzim. A i zase na podzim v těch skalách bude taky hezky, no, to spadaný listí. Bych mohl zase nahlídnout asi do skalu. Nebyl, ani nepamatuju.
moc. Zatím mě nejde ani o nějaký jako blbý, já nevím, jedno nebo dvě videa, kde jsem ho zmínil, jo. No to já to můžu smazat, jako proč ne, mě to jako, ale já jenom nechám prostě ten princip, jo, že někdo chybí, tak si myslí, jako že tím se to vyřeší, nebo... by bylo všechno tak jednoduché na světě. To je hrozně líný ten Peugeot, jak to je? 15 otáček, tak prostě... Dneska, jak právě přijel ten likvidátor, tak měl taky E39 v kombíku měl před facelift, jo. To je, když jsem slyšel zase ten šestiválec, jo, to prostě, to byla paráda. Sníh. Tady se to zase zavře a bude po ptákách. Čiže tady se člověk najezdil ve sněhu, aby otestoval obutí. Jak s Passatem, tak s Bavorákem. Já divím, že tomu tátovi nevadí, že má to okno takhle
zasviněný. Pak normálně, když se blízká slunce, tak člověk vidí prd. Něco se za mnou přihnalo, co ten teda musel jet. Nějaký Renault, protože to má takový ty letky. Se mi jako nechce úplně řadit nějakou rychlost, protože jedu na neutrálu. Nebude mít pán problém. To bylo hrozný dneska bez toho posilovače, jo, jak to auto vlastně nestartovalo a jsme ho tlačili a teď bylo potřeba s tím volantem. Prostě bez toho posilovače to byla bída. No. Tady by to si myslím na mašině bylo parádní. No? Pak je samozřejmě blbý to někde zahodit ze stráně. A nebo v horším případě, že tyhle ty svodidla jsou to nejhorší pro motorkáře. Protože když motorkář spadne, tak na 99,9% si amputuje nějakou část právě o sloupek svodidla. No, vždycky prostě nějaký trefí. To jsem četl v zahraničí, už to mají nějakou jinak řešený, právě kvůli těm motorkářům. Ty stromy pěkně žloutnou. Si myslím, že by to mohlo být dneška asi pomalu všecko. Závěrem teda ještě jednou děkuju za kosmetiku, ale tolik já bohužel nemám, takže příště si můžu poprosit, když tak dát vědět, co mě teda objednáváte na dobírku a možno hlavně levnějc. A tak, teď se tady potáhnu s nějakým smraďochem.
Takže se mějte hezky. Užívejte podzimní dny. Čau.